by byli ochotny vstoupit s hnutím ANO do vlády nebo ji alespoň tolerovat? Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího videa. Jedu dneska dřív, tak ještě taková tma. Tak snad po cestě bude větší světlo. Už jsem tak dlouho netočil o té politice, že se mě moc do toho ani nechtělo. Teďka včera byla ta debata, že jo, na Primě. Ale jo, dáme to, protože prostě se to řešilo celý večer, teď jsem ráno si ještě o tom něco čet a mám to v hlavě. A hlavně jsem čel o tom víc komentářů a nebylo tam řešený všechno. A jakoby ty pohledy jsou taky různý a teď jsem ještě dostal komentář od týpka, jak se jmenuješ, Aloisi Rásek nebo jaký máš nejk, že jako, jak se cítíš potom, to bylo to video od Drahošovi na pod Drahoše, jak se cítíš po včerejší debatě, to už je přece úplně jasný, že ten Drahoš vůbec jako tam nepatří, že vůbec nemá co dělat na pozici prezidenta, že radši neslušnýho, prostě schopnýho, než nějakou vloutku zase prostě, tak jsem se mu tam vysmál a řekneme si k tomu něco víc. Tak se nažavím nějakou muzikou zase a pak se do toho pustíme. Tak zatím. Tak jdem na to. Sice je pořád ještě šero, ale myslím si, že pojedu místama, kde bude i lecos vidět a trochu si svítím, takže něco uvidíte. To se týče teda té debaty na Primě. Koukal jsem na ní, jsem víceméně spokojený tak, jak dopadla. Jo, jako očekávání byly různý a naštěstí to nebyl plný průser pro Drahoše. Vtipný bylo, že jsem se chtěl koukat teda na internetu, na vysílání, my máme i účet na Primě, zaplacený, byly prostřeno. A ten server jim spadnul. Prostě to házel 500, než na to koukat, to všupej, ke konci se to zase chytlo, ale já jsem to pak nechal bejt a počkal jsem na stream Pavla Stiguranováka, který to streamoval potom ten záznam a bavili jsme se o tom a tak na chatu a to bylo zajímavý taky. Takže to bylo takový úvodní překvapení. No ale dobře, k té debatě samotný. Celkově si myslím, i jsem si to tak nějak jakoby revidoval s různými komentářema a tak, že prostě tam Drahoš jako nevyhořel, jo, to je to, co bylo jeden z těch scénářů, že prostě Zeman ho tam prostě úplně rozmetá, jo, sice Okamura psal něco na Facebooku, anebo i Klaus mladší, že úplně jako by byl vzazněnej Drahoš, ale se asi dívali na jinou debatu, jo, protože sice na začátku byl takový prostě nervózní celý a tak, ale na konci se docela oklepal a dával jako Zemanovi docela čučku občas, jako, s tím, že zahraniční, že o migrantech se nevyjednává v Pekingu, a v Rusku a na Středním východě, ale prostě v Evropské unii, že jo. A měl tam nějaký dobrý hlášky, včetně závěrečného jakoby prostě setření, jo. To jsou takový momenty, teď všichni hodnotí, jakoby, který voliče to přesvědčí, nepřesvědčí. A to je zase tyhle ty chytráci, já to taky teď jdu nějak možná hodnotit, no, ale já o tom nejsem za to placený, já nepíšu o tom do nějakých jako médií a tak, že jo. Protože prostě, ale jo, někdo to komentuje, že se neví, že se uvidí, jo. A ty chytřejší komentátoři, to už bylo včera, že se to stejně zjistí až v tu sobotu, jo, jak to celý dopadlo. Jo, ale tam byly prostě nějaký momenty v té debatě, které prostě mohly přesvědčit leckoho, jo. A lidi se rozhodují podle různých těch, různých hledisek. Takže ještě jednou, jo, Drahoš úplně nevyhořel. Bylo jasný, že prostě Zeman jakoby obecně objektivně vyhrál, ale to se prostě čekalo, že jo. A spíš se čekalo, že Zeman bude naprosto dominovat a to prostě neproběhlo, jo. A v té druhé půli fakt byly momenty, kdy ten Drahoš prostě nějakým způsobem na tom byl dobře, jo. Takže ty, co chtěli vidět jako trošku silného Drahoše, tak prostě ho tam viděli taky. A teď si to rozeberem důkladnic, jo. Protože to, co prostě se kritizuje nejvíc, a mě to štvalo taky, byl ten formát na té Primě. Hele, to užvaný publikum a neschopný moderátor mě vadili vlastně i trošku míň, jo. To, že z toho byla taková ta estráda. Jako třeba je to formatý sledovanosti a ten politik se taky ukáže jeho charakter, když v tomhletom prostředí nějakým způsobem musí mluvit a ten Zemanov se v tom pohyboval líp a využíval to publikum i na svoji stranu, že tak jako vyzýval, otáčel se k ním a tak, jo. Ale taky to bylo divný, jo, taky se těšíme, jestli snad bude ta debata v České televizi, snad se Zeman nevycouvá z toho takticky, jo. Protože tam by to mohlo být mnohem kultivovanější, jo. Ale mě hlavně vadil ten výběr témat, prostě, o tom se taky píše a to mě sralo, to mě vadilo nejvíc, jo, že prostě se tam přesně vybrali témata, které jsou takový ty Zemanovsko jeho voličů, jako restituce, kouření, migrace, dobře, migrace, jo, protože to je ten středobod té kritiky Drahoše, tak ať se to slízne, jo. To je jasný. A docela to ustála, jako asi, jo, v pohodě.
Jo, ale prostě, že církevní restituce, ale to taky bylo dobré i tak od Drahoše, jak říkal, že se bavil s těma lidma a že tam byly, že četl ty ankety. A na jaký pozici si myslíte, pane prezidente, že prostě je, na jaký pozici důležitosti pro ty voliče je? Jsou církevní restituce a 6. a 7. místo, no, můžu vás zjistit, že není v prvních 20. Jo, což samozřejmě si mohu vymyslet, kdo více na to řekne demaku.cz. To se asi nedá uvěřit, tenhle výrok, jo, ale prostě to byly dobrý jako odpovědi, jo. Když vyloženě nejste hejter Drahoše a milovník Zemana, tak prostě to se musí uznat, že tam byly momenty, kdy ten Drahoš jako docela obstál, jo. Vzhledem tomu, co se čekalo, jo, jaký to je prostě kumák a tak. Takže ten výběr těch témat, no, který prostě nahrával prostě tomu Zemanovi, vůbec se furt se neřeší ta jeho, kdo platí tu jeho kampaň, to je prostě velká neznámá, je to taky takový jako riziko, proč to, má to být transparentní a prostě se to tají, jo. A když mi nás řekne do rádia, že to je 100% z českých zdrojů a tímhletím jsem vyvrátil všechny teďka pochyby, what the fuck, jenže to řekne, nevyvrátí žádný pochyby, jo, samozřejmě. Jo, že se neřeší ty jeho spolupracovníci na tom hradě, jo, nejedlej, že taky tam má největší kancelář a nemá žádnou smlouvu a tak. Což bylo vtipný, že teďka vyšla zpráva, že je dal Zeman dal ultimátum Minářovi, že když si do středy, to je do dneška, ne, tak z jakýho dne to je zpráva, že když si nepožádá o tu prověrku, že končí prostě, tak to je tak směšný, samozřejmě, že to udělá jako tak před volbama, může s tím machrovat, ale to zase přece může fungovat jen na ty Zemanovi prostě ovečky, že jo, teď prostě tohle sliboval už dávno a taky to nesplnil, tak jako teď mu máme věřit, že si to Mináře třeba zase nevíme zpátky, Mináře, který je hlavou prostě toho spolku, přátel prostě Miloše Zemana, který prostě financují tu jeho kampaň a tak, jakože ho nějak jako zahodí, jo, jako Šloufa třeba, Šlouf ten byl vyložený jako i mafián, že jo, to ten Minář je ještě docela v pohodě. V tomhle ohledu. Takže prostě ty témata, že byly takhle vadný, no. Takže snad se to zase jakoby zlepší. To mě vadilo jakoby na tom nejvíc, no. A to, že ten moderátor, Voříšek, nebo jak se jmenuje, že jakoby tak nějak podmazával tomu Zemanovi, a, ale jako zas mi tak to nepřišlo, jo. To ne, na soukupa fakt nemá, jo. Někdo říkal, že to už je snad lepší soukup. Nevím, no. Ten je lepší, co? Že má jako větší koule asi, že je takový jako by autoritativnější v té diskuzi, ale podle mě je v tomhle tom horší, jako. Jo, že tenhle byl aspoň takový jakoby pokornější trošku ten Voříšek. Takže ten mě zase tak taky úplně jakoby nerušil, no. Pak se hodně mluví o tom pořádávajícím publiku, no. Tam bylo blbý to, že prostě oni, to bylo přesně ten Zemanův styl, no, tak jestli to někomu konvenuje, tak se přišel na svý. Ale Zeman skákal do řeči Drahošovi, i to publikum, když Drahoš mluvil, tak začali bučet prostě na něj, co to je prostě za zachování, jako. To je přesně ono, takže my máme být demokratický, my to, co jakoby nadáme na Zemana, že ho zvolili občani, a to já teda respektuju. Ale že se prostě oni takhle jakoby nedemokraticky chovají, že prostě ani nenechají ho mluvit takhle. To se mě líbil komentář, respektuju, já budu takhle skákat od nikad nikam asi. Jsem si to chtěl nějak připravit, ale tak se mě to smotalo v hlavě, že jsem si řekl, že na to. To se mě líbil komentář v respektu. A protože toho jsem si taky všiml, nikde jinde jsem to nečet, že jako paradoxně tyhle ty pokřiky a to bučení na toho Drahoše, tak mu docela pomohlo. On kolikrát bylo vidět, že když měl odpovídat, tak oni hned začali bučet, on se zasek a přemýšlel, on měl díky tomu čas vždycky si to trošku promýšlet, že jo. Tohle mu naopak jakoby pomohlo v té jeho, a podle mě ho to pak nakoplo k té druhé půlce, jo, že dokázal ze sebe dostat i nějaký silnější jakoby věty ráznější, jo. Že měl čas prostě si to takhle rozmyslet. Takže paradoxně ukázalo se, že Zeman a jeho voliči jsou takovýhle jakoby hulváti a zároveň Drahoš tím získal nějaký trošku prostor. Jo. A on mohl hrát tu roli takového slušňáka, který jako si to nechá líbit, pak řekne to svoje a tak. Jo. To je prostě ta jeho aura, tak proč by se choval jinak, že jo? No a samotný, jakoby ty témata, co řešili, jak se o tom bavili, to asi úplně hrodit nebudu, zmínil jsem tu církevní restituci, možná tu migraci, že teda mu Zeman vytknul jakoby těch 2600 migrantů, ale on taky řekl, že ne, Zeman řekl, že by nevzal nelegální migranty, ale to samozřejmě v Drahoš by taky nevzal, když přece mluvil o tom, že by vzal prověřený uprchlíky, který projdou azylovým řízením, tak v tu chvíli jsou legální migranti, že jo, takže prostě to je jedna. Jo, takže on to nějak jakoby přešel trochu, ten Drahoš, že se moc to neobhajoval, což je asi taky dobrá taktika, no. Jo, a že prostě se nevážil do Zemanovy paměti, což opravdu řekl špatně Zeman, že to bylo v Karolínu a bylo to v Lucerně, což se pak Zeman opravil. Ale bylo pak dobrý, že se k tomu Drahoš vrátil a vyčítal Zemanovi, že tvrdil, že by nepodepsal Dublin 4, ale přitom prostě ten Dublin 4 se nepodepisuje, že to není ta mezinárodní dohoda a tak, jo. Tak podle mě v tuhle chvíli si jako namáznou trošku toho Zemana, jo. A kdo tohle nevidí, tak prostě není objektivní.
Pak byl ten konec s tou Merkelou, zase vypustil Zeman ten bonmot s Merkelou, že jí řekl, že když si pozveš nikoho, tak ho neposíláš na oběd sousedů. A Drahoš právě už ta debata končila a on ještě stihl se vymoct jako poslední komentář, protože měl vlastně poslední slovo. Když Zeman pak něco zkoušel, ale to už byl jako umlčen, tak mu řekl, že to nebylo jednání, ale bonmot. Ale potřeba Zemanův, tohle chci zmínit. Zeman, co Drahoš se ho zeptal, Zemana, co udělal proto v rámci jednání, aby jakoby ten Dublin 4 nevzniknul, že ho nepodepisuje, ale aktivním jednáním by to mohl změnit, že to řekl Drahoš, že já bych ho, samozřejmě nemůžu ho podepsat, ale že bych aktivně jednal v Evropské unii, aby to nevzniklo, že jo. A Zeman vlastně na tohle protiargumentoval, pak to zamluvil, což OK, tomu vyšlo, ale říkal, že to je starý 2 měsíce, jakože asi na to neměl často řešit. Třeba 2 měsíce, přece ještě furt je teď prezident a za ty 2 měsíce to mohl řešit někdy, jo. To není zas tak krátká doba, jo. Takže tak. Takže to spíš téma té migrace, pak ty kuřáci, to bylo taky divný, od toho Drahoše to bylo na začátku. To je jedno. Pak je tam další fakt, který jsem v těch komentářích zatím jako nechytl, tak já nevím, jestli se toho trochu štítí, ty komentátoři. Ale jakoby ty diváci si toho všimli a bylo to jim toho soukupa, on ten Zeman se prostě, jakoby se mu plete jazyk. A teď to taky by bylo vidět ke konci té debaty. Asi, že už byl takový unavenější. A fakt jako, že program a Pekin, jo, a co to tam ještě, no prostě takový to kouřit pohanku, jak se už z toho vtipný vydá, ještě od toho soukupa, jo, že prostě, jako to vypadá, že to je pro něj na něj už to trochu náročný na něj, jo. A právě zase to by mohla být výhoda té debatě na české televizi, to říkal Pavel Novák, že když ta debata bude další, takže prostě ke konci právě už mohl začít docházet dech, ale Drahoš ten působil vlastně chile furt a ke konci ještě byl jako rozjetej, že? A to se mě právě líbil moment a to jsem doufal, že tam jakoby bude, protože oni nechtějí, on nechce se navážet do toho Zemanova jako zdraví, to je takový jako nefér, jo. Ale prostě, když se představovali, tak se Drahoš postavil, jak když seděli, tak on seděl vlastně jak školačka trošku na kraji tý židle, tak on taky tak seděl s rovnýma zádama, furt, že Zeman se tam rozvalil, tak to taky působí. Na jednu stranu je jakoby dobře, na druhou stranu tak jako nervózně, jakoby třeba furt na záchod, no dobře. Ale pak na konci, když se loučili, tak on vyskočil úplně, srovnal si to sáčko, podal ruku s moderátorem. A pak právě šel za Zemanem, že mu podá ruku. Já jsem si říkal, tuhle scénu jsem si představoval, že bude na začátku třeba té diskuze, jo. Že jako vstane, bude za ním a vlastně ukáže, že Zeman nemůže vstát. Tak Zeman jako vstál, to je jasný, že jo. Jo. Ale prostě s takhle s obtížema. A pak tam musel prostě si nechat podat hulku a pak tam tak stál a Drahoš tam gestikuloval vůči těm svým lidem a Zeman. Tak jdem, jo, prostě. Já nevím, mám pocit, že ten závěr tomu Drahošovi je docela rozpatřil. No, takže ze začátku debaty samozřejmě, jak byl Drahoš nervózní a i ty témata, tak Zeman si ho dost smlsnul. Ale doufám, že ty lidi, co se na to koukali, takže to viděli celý, jo, i kvůli tomu konci. Takže tak. Fakt si přeju, aby proběhla ta debata na české televizi, zítra. Jo, objevily se názory, že by Zeman z toho mohl vycouvat, že prostě může tušit, že by tam nemusel vyhrát. Takže prostě to nějak jako zruší. Jo. Fakt si v tuhle chvíli myslím, že pro Drahoše by bylo lepší, kdyby tam ten Zeman šel, než kdyby tam byl Drahoš třeba sám, protože doufám, že na té české televizi už sakra vytáhnou třeba tu placení té kampaně. Drahoš tam má taky nějaký jako slabší místa v té kampani. My co do ní šeli Fischer, Mostecká uhelná. Jo, ale prostě Zeman, ten, to je černá skřínka, že? A i ty další témata tam jsou k dispozici. Takže to fakt doufám, že proběhne. A zase, tady nejde o to, aby Drahoš v těch diskuzích vyhrával. Tady jde o to, aby prostě nějakým způsobem uhájil tu svoji pozici. Protože i po tom prvním kole, on má vlastně jakoby větší podporu měl, když se to posčítá, že jo, samozřejmě ne všichni voliči proti kandidátu mu to hodí. Ale jakoby on má tak trochu jakoby ten větší potenciál. Takže on hlavně si musí udržet ty svoje voliče a třeba přesvědčit ty od těch protikandidátů. Když to Zeman ten svůj potenciál naplnil, a to spíš ty lidi nepůjdou volit, jo, než by, že by mu to hodili. Jemu jako jsou takový, jo, bojí se prostě migrantů, který tady žádný nejsou. No, takže právě proto si myslím, že i ta diskuze by tomu mohla pomoct, protože prostě by si tam mohl ještě udělat o kluček dál ten Drahoš. Teď si to pěkně pošlapal, otrgal se a mohlo by to být příště zase o kus lepší. Tak jo, to by bylo všechno, nebudu to rozpitvávat. A chtěl jsem vás požádat o komentář na začátku, protože stejně bylo jasný, že ten můj komentář je můj a vy si to budete komentovat ten svůj dojem. Se mnou polemizovat asi možná nebudete. Každý, buď jste to viděli, nebo ne. A určitě napište, ty jo, zase nějaký mrtvý zvířátko.
Tak jeď, no, na plný čáře, jedu přes 90. Chci ukončit video, až mi takhle vyruším mrtvý zvířátka a neukázený řidiči. A co ty za mnou se na mě lepíš, ty vole, tak já jedu 90, to ti nestačí. Takže mi napište ten komentář, to si o tom vymyslíte. Ale mě by hlavně zajímaly komentáře, proto jsem to chtěl říct na začátek. Jakoby od těch jakoby spíš nepřesvědčených lidí a takových, který toho Drahoše bolejí, tak jako z donucení. I ten Pavel Novák říkal, jo, já mu to teda hodím, že ho to relativně přesvědčilo, že samozřejmě Zeman byl lepší, ale že mu Drahoš stačí do tohle, že mu stačí a že mu stačí, že se zastává církevních restitucí. No takže spíš tyhle lidi, ať se vyjadřujou, jo, že mi tam budou psát Zemanovci. Ne, ten prostě ta loutka a Zeman ho prostě úplně setřel. Však to samozřejmě, tam se můžu usmát jenom tomhle názoru, protože vy už toho Zemana volíte, takže váš pohled je jakoby pochopitelný a respektuju ho, ale jako není moc přínosný. V tuhle chvíli se řeší ty nerozhodnutý a ty voliči těch protikandidátů, že? A ty by se měli k tomu vyjadřovat, jak to třeba na ně zapůsobilo. A nebo to na ně nezapůsobilo vůbec. Tak jo. Takže hurá, to bylo zase politický video po delší době, ani není zase tak dlouhý. Takže snad se vám líbilo, pokud jo, hoďte like. A uvidíme se u dalšího videa. Jo. Uvidíme, co to bude za téma. No, politika asi ne, protože zítra se to bude čekat na tu debatu, takže uvidíme večer. A tak. Takže jo, takže se mějte a jakýkoliv to video příští bude, tak u něj se uvidíme. Čau. Thank you.